Are you ready for the love hit? Nazdar všichni lidi, já vás zdravím, opět jsem MGamers. Jsme u téhle z té hry, která se jmenuje Quantum Conundrum. No je to hodně velká logička a je už těžké to vyslovit, takže to bude ještě těžší. No, zkusíme si dát novou hru. Mám to v češtině, právě že to nemám v češtině, to blbý, mám to v angličtině. A teď do toho někdo mele, no. Je to nějaká to jsem nechtěl přeskočit. No to je jedno, máme to v angličtině, takže to bude v poznání těžší. Protože nebudeme vědět, co máme vlastně dělat. Ty jo, takhle se to ovládá. Máme, nemůžeme chodit. Můžeme chodit. Ano, co to máme tady? Je to vlastně, tato hra je vlastně něco jakože portál. Ale není to portál. Vůbec to není portál. Je to něco jakoby od výtvorců portálu, výrobců portálu, ale není to portál. Počkat, máme tam... Aha, jo, správně máme to. A vezmeme sebou. No a tento portál právě, že... není to portál. Je to vlastně hra, která... ve které můžete ovládat s různýma věcma, třeba jako takhle zastavit, zlehčit, stěžit a tak různě. Teďka nevím, proč se to děje, já nic nemačkám. Ne. Co se tady děje? Ach jo, zrovna to nám odpíchli elektřinu. No ale tady máme nějaký trezor, máme otevřít? Nemůžeme. Vypadá to, že to má taky nějaký příběh. Hele. Ty jsi mi chtěl ukrát skupy. Forever alone. No, co zkusíme to... Ajou! Možná, že to prorazíme. Hele! Aha, leklo se nás to. No, co teď? Skočíme sem. Wow. Dobrý, už se nám to nelaguje. Tak. Dobrý. Kde to jsme? Jo, napravo. To bude tady. Ale nějaký tlačítko. Find blueprint to base. Ježiši. Co jsme pustili? Koukneme se, co to tam je, ale pustili jsme něco takového. To nás vůbec nezajímá. Co to tady je? Otevřeš ty dveře? No, něco mluví, že máme něco sebrat. Ne, nevím, ale. Nějaká ale tady je. Je! Myslím, že to dá sebrat. Takže teďka máme nějakou ruku, můžeme s ní něco dělat. Schválně. Ukaž se. Drž! Ne, nemůžeme s ní otevírat dveře nárazem. Pěkně se rozeběhneme. Přestaň mluvit, snažím se běžet. Tak, taky ne. Necháme to být, ono se to otevře potom. Já se tady sednu a budu čekat. Dočkal jsem se. Jestli jste si mysleli, že tahle ta hra bude nějaká prokletá střílečka, tak to jste si mýleli. Tohle není žádná střílečka, je to hodně velká logička. Z začátku je to jednoduché, ale pak se to prý rozroste a bude to strašně těžké. Vlastně nevím, kdy vyšla, vyšla teďka nedávno. Nebo už to je dávno. No to je jedno, vím, že je docela nová. Novější než třeba Minecraft. No tak, tady. Vlastně používáme 4 různé schopnosti, jak jsem vám říkal. Zlehčujeme věci, stěžujeme věci, vypínáme gravitaci. A
nevím, co dál. Na tu čtvrtou si nikdy v životě ne... Hele, mám to. Nějaký ptáček. Mačka nějaký tlačítko. To je sezmu. Mačkej dál. Tak ne. Tak to jsme asi měli dělat. Mačkej tlačítko. Hehe. Tak, uvidíme. Tak. Otevřeme. A budeme dál. Shift, shit in perspektive. Fuj. Uvidíme, co to dělá. Tamhle nějaký machr. Hele. To tam něco blezlo. Jo. A co to dělá? On to zmáčkne. Jo, to je změkčení. Máme všechno změkčené. A můžeme takhle vyskákat. Nevím, jak jsem to udělal. To tady. Tady máme nějakou váhu. Asi to máme sebrat a dát tam. Ano, co teď? Teď máme skočit dolů. Ne, máme jít dál. Ano. Co pak to je? Tě ho máme zabít. Nech... Počkat, když zmáčknu. Ty jo. Jsi dobrý. Jo. No, no jo, vlastně. Ty to zmáčkne. Změkčí se to. Paráda. Jdeme dál. Ještě jednou. Skočíme. Hup. Ha. No. A jdeme dál. Ale tady máme další. Ale možná, že to pasuje tam. Jo, pasuje. Co tady? Hele, nějaký mráček. Chápu. No, to se mi nelíbí. Ale tam tohle. Funguje to? Jo. Rychle se to dobře. Tak. Teďka to musíme zase přeskákat. Máme tady nějaký rytíře. Což je divné, ne? Takže to tady je takhle vyspělý. Teď něco. Počkáme. Se nám to otevře. Ono to zvrací. Ono to zvrací domácnosti. Takhle. Takhle se staví baráky. Ty vole. Ty kráso. Děláš srandu. Hele, jo. Já mám reflexy jako africká... Teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. Jako africký lev. Možná ještě lepší. Jo, už zase máme S. Přistupněné. Tak tam dáme zase toto. Hihi. No, co teď? Půjdeme dál. Nic tady nemusíme dělat. Kde jsme teď? To je jasný, to máme sebrat a pojď sem. Sebrat a dát sem. Tohle se nám fluše něco. Co to bylo? Nic to nedělá. Je fluše další nábytek. No a co teď s ním? To tam máme nějak dostat? Jo, druhý tlačítko. Myslíš, že to aktivovalo? Ještě, že umím tak rychle či... Hele, aktivovali si tyhle dveře. Co teď? Aha. Jak se to vyflusne? Hihi. Když se zmačkneme ještě jednou. Co se chváme, co se udělá teď? Jo, počkej, ono tady je to sklo znova. Hehe. Tak. To je dobrý. To se hodí. Co teď? Vezme třeba tohle. A takhle. Ano. Vezme tohle. Jo, počkej. To chce
šikovnost. Hihihi. Jo, počkat. Mě se dá hodit vzduchem. A to je moc chytrý na mě. Tak. Další level. Pokračuje. Nazdar. Nazdar. Jo, skáču si po vile. To ne? Jo. Hodně ti rozumím. No, řekněme, že jsem to pochopil, jdeme dál. Co teď? Tak. Já to tam asi má patřit? Dobrý. Co tady? Flusá to tyhle cty. Počkej, když dáme E. Jo, ha, už to chápu. Flusej. Dobrý, už jsem to pochopil. Takže je to o načasování. Ještě jeden. Tyjo, to se sama aktivovalo. No už tady máme 4. Tak, už tady máme 5. Nazdar. Hele, sebrali jsme to. Co teď? Teď jsme sem spadli. Kam zmizel? No nic. Hele, to je nějaký laser. Nevadí, nezájem. Počkat, co to udělá? To máme vyskákat. A já... Jú, tak takhle. Jsem myslel, že to musíme dát všechno na sebe, ale to by byla blbost. Originální schody, jdeme dál. Zatím to je prej jednoduchý, no zatím to je jednoduchý, ale má to prej být i těžší. Co dál? Jo, takže ty... Musíme prohodit to, musíme to prohodit. Přesně takhle. Co teďka? To bude těžký. Ano, aktivuje to toto. Výtah. To je jasný. A nebo to tam takhle hodně... Jo, jasné. Jasné, jasné. No. Skočíme, je. A dám E, jsme nahoře. Teď se nám dohodí, ještě že jsem to sem hodil, i když nevím proč. Jdeme dál. Takže to teďka procházíme chodbou, tyjo, to je taky docela těžký. No. Tady to. Gotcha. Už nevím. Chichy. Aha, Spider-Man. Mám to. Co teďka další? Co to udělá teď? Ty to vyfluzne tamhle. A dokonce 2, 3. Hele. To není špatný nápad. Vyfluzne tady mě... Ne. Nevím, co děláme. Tak. Děláme si jakoby schody. Ty. Jo. Pardon. Haha. Co dělá tohle? To prostě znova? Jo, rozjede to tenhle větrák. Já mám dobrý nápad. Pojď. Je. Jsem právě nechtěl.
přesně. Wow. Docela to zvládáme. Zatím to je jednoduché. Uvidíme. Předpokládám, že tady to bude fungovat úplně stejně. Pustíme to schválně. Ano. Je. Chichy. Co tady? Ano, to spadne, mi to zase možná, Ježíš Maria. Teď to je jednoduché. Ještě jednou. Počkat. Jo. Tak. Padej. Hele. Co pak to je? To mě teda fakt nezajímá. Bych ti musel rozumět, aby... Znovu, ale... Jo, takže to je... Už to chápu, to je nějaký bonus, který jsem ani neměl najít. Jestli tady není další? No. Co to máme dál? Kaloid Blue. Jakým jazykem to píčou? Mě nezají... Ty krásu. Aj. Tohle bude chtít trošku přemýšlet. Takže mažeme toto tlačítko a... Vyjde nám v obrovské krabice. To je dobré. To je dobré, to nám moc nepomůže. Co se stane, když... Nemůžu použít E. Ještě lepší. Začíná to být čím dál tím lepší. Ty se tady obvezujou, to můžu úplně dál. Ježišmarja! To nám je teda k něčemu. Pojďem! Ne. Utekně. Ne. Padá to fakt těžce. Zvlášť když nemůžu. Co je? To je dobrý, to je jednoduchý. Schválně, co to udělá? Pojď ještě. To je další schopnost, která vlastně stěžuje předmět. Jo, počkat. Ne, to jsem nechtěl. O, železný gauč. Dobrý. No, musíme počkat. Ano, dobrý nápad, to je. Ještě. Tak. Koukneme se, co to vlastně dělá. Mělo by nám to jakože udělat cestu ven. Sice nechápu jak. Jeeeeee! Už to mám, oni se od sebe musí nějak tak divně odrážet, ale teďka jak, co od čeho? Dobře, zkusíme to teďka jinak, teďka to dáme... Ne, musíme to zjišťovat jedno po jednom. Dobře. Ne, to je blbost. Jak? Pojď ke mně. A pojď sem. Tak, co teďka schválně? Jej. No. Ne, nejde to. Nejde, nefunguje. Ne. Vezmeme to teďka? Nevezmeme. Říká, to je blbý. Nedá, že bychom se tam zrovna postavili, když to pe... Tak to je obrovský načasování. Tam třeba do toho jako skočit?
Jo, on to vždycky zmáčkne. Dobrý. Co víme je, že... Ne! Ne. Dobře, pokus číslo 2,5. To je hodně prvícky. Nevím, co jsem to zrovna řekl za slovo. To chci vymyslet nějak jinak. Typu sem. Sem. Třeba takhle. Jo, co jsem to udělal. Nepřerušej se. Prostě se... Ne to. Nepochopím. Nevím, jak to má fungovat. Budu to teďka chvilku zkoušet. Uvidíme, jak to bude. Zatím to asi, myslím, že to asi zatím zrychlím, než to vyzkouším, jak to vůbec funguje. No tak zatím... Zatím se mějte, zatím to zrychlíme trochu.
Ano, a vypadá to, že jsem na to přišel. Uvidíme, jak to půjde. Mohlo by to tak být. Schláněj. Ano, bylo to úplně jednoduché a přišel jsem na to. Napadlo mě to až po chvilce, ale přece hlavní je, že mě to napadlo. No a přesto zdržení mě přijde, že už to je hodně dlouho a tak navrhuju to zabalit. Že Quake Dead Decision se vrátíme příště. Tak zatím se mějte.